Krásný dobrý večer vám všem u televizních obrazovek. Máme první pondělí měsíci a tak je více než jasné, že právě teď startuje oblíbené losování hry Sazka Mobil Šance. Jsem opravdu rád, že se díváte a taky doufám, že jste nezůstali jen u toho a máte vsazeno. Ještě jednou vítejte. Stále a pořád se vám snažíme dělat radost a co je důležité, hodláme v tom pokračovat. Poslední losování určitě vytvořilo úsměv na rtech sázejícímu z Ústeckého kraje, který vyhrál jackpot ve výši 510 tisíc korun. Na ostatních výhrách jsme pak vyplatili více než 360 tisíc korun. A to už je hezký příspěvek, třeba na letní dovolenou, co říkáte? A jak to bude vypadat dnes? Protože nám minule padl jackpot, budeme hrát o jeho základní výši 250 tisíc korun a samozřejmě o výhry na dalších pořadích. Nebudu vás dále napínat, tady u nás ve studiu je vše připraveno včetně notáře. Startuje červencová Sazka Mobil Šance. Věřím, že jste připraveni i vy doma u televizních obrazovek. Začínáme prvním tahem. Pak se pojďme podívat, jaká čísla vylosujeme. Tady jsou 535-04. Možná se už doma radujete, ale pozor, šanci na výhru máte i ve druhém tahu. Za malý okamžik se dozvíme, jak celé dnešní losování dopadlo. Také připomíná dnešní datum 3. července. ...885-89. Dnes nám jackpot nepadl, ale příště bude vyšší a zajímavější. Těšíme se 7. srpna.